Gelo, Gelo, tady to jede, tady to jede. Budu mě rukat. Ne, dobrý, pojď sem. Milí diváci, vidíte u dalšího dílu. Ne, konec světa sice nepřišel, ale přišla zombie apokalypsa. Vývojáři nás na tohle to dost dlouho připravovali, takže všichni hráči měli byste přežít. A my jsme prostě připraveni. A vy budete taky po dnešním dílu určitě. Co je ti? Něco mě kouslo. Pane bože, to je hodně zanícený. Myslím, že mám ještě naději? Nevím, ale já musím být, já jdu za tím. Televize Pětka uvádí pořad o hrách pro každého Indian. Dnes v pořadu Indian uvidíte. Zombíci a na Vánoce? Ano, je to tady a společně s konzolí Wii U se budete bát a žaronit, aby ten zombík, který na vás vyběhl, byl ve skutečnosti jen tmavým stínem, až takové emoce zbuzuje zombíů. Dáme vám tipy na vánoční prázdniny, co rozhodně hrát a nehrát. Sice období klidu a míru zcela nedodržíme, určitě si ale vybere každý. A podíváme se blíže na hru Beyond, která je slibným pokračováním titulu Heavy Rain. Vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu televizního pořadu Indian. Jako vždy vás jim provede Gilu. A také Fiola. A hádejte co, konec světa nebyl. No. Tedy pokud tohle to vidíte, tak to znamená, že skutečně existujeme. Jenomže to ještě jako nemusí být úplně prokázaný, protože co kdybychom tento díl například přetočili? A ty jsi to prokouk. Je to přetočené pro budoucí generace a generace k dalších generací. Kde by se tady mohli vzít nějaký další generace, když zkázu světa nikdo nepřežije? Prosím tě, zkázu světa přežije vždy někdo. Sami to určitě znáte. Třeba z různých her Mass Effect a Assassin's Creed. Ne, tohle to byl ale spoiler, to si nemusel. A co? To jsou hry už dohrané snad před několika týdny, měsíci. To sice jo, ale měli bychom to pojmout jinak, vůbec nezaměřuj se na lidi. Pojďme prozkoumávat, pojďme za hranice poznaného vesmíru. Co kdybychom třeba dělali pořád o hrách pro Marťany? A, pro Marťany, takže pro Mars. No, pro Mars, nebo můžeme jít ještě dál, třeba nějaké diváky z Alpha Centauri. Aha, tak výborně, tak ty by určitě zajímaly novinky, tady jsou. Capcom nás obdaroval dvěmi PC ukázkami remakeu hry Devil May Cry s fišákem Dantem. Tato hack and slash rubačka s pořadovým číslem 5 má být zasazena do alternativní reality a nenavazuje na předchozí díly. Naleznete zde drzý humor, divoké lokace a kouskování nepřátel rozličnými zbraněmi přesně tak, jak to máte rádi. Zda se port z konzolí povedl, zjistíme již 25. ledna, kdy vychází PC verze. Na konzolích budeme moci hrát již o 10 dnů dříve. Hráči, třeste se. Dead Space 3 vyjde na Xbox 360 s podporou Kinectu a hlasového ovládání. Nebudeme ale hned soudit. Visceral Games se dušují, že pracují na nejlepším dílu série. Co nás tady čeká? Vylepšený styl boje a interakce ve hře pro jednoho hráče i v kooperaci. Hlavní novinkou oproti předchůdcům je zamrzlé prostředí. Podle trailerů ale hra vypadá stále víc a víc jako tupá konzolová střílečka, bez špetky inovativnosti. Sami budeme moci hru posoudit už v únoru. Už více jak rok se připravuje pokračování Dark Souls, které se bude odehrávat v novém prostředí oproti prvnímu dílu. Hlavní hrdina je opět stižen kletbou a snaží se očistit si duši. Hodně hráčů si stěžovalo na zbytečnou komplikovanost hry. Autoři slíbili hru zpřístupnit a přitom zachovat všechny prvky zajímavé RPG hratelnosti a dočkáme se i vozidel. Čeho se ale jen tak nedočkáme, je hra samotná. Vývoj je zhruba ve čtvrtině a tak se následující roky můžeme jen těšit a hltat nové informace. Gotta be in it to win it, people. Všechny šotolinové šílence jistě potěší nové DLC pro hru Forza Horizon s názvem Rally. Do hry nám nepřibydou jen nové vozy, tratě a vylepšení, ale rovnou druhý festival.
Model poškození bychom ve hře bohužel stále hledali marně. Vlastníci Season Pass mají DLC zdarma, pro nás ostatní je za 1600 Microsoftových bodů, tedy zhruba za 380 korun. Sony má svou pilotní konzoli opravdu hodně rádo a proto musí pořád štvát všechny, kteří ji ještě nemají a mít nebudou, tak skvělými tituly, které budou dostupné jen na PS3. The Last of Us bude postapokalyptická akční hra podobná Uncharted. Budeme bojovat s lidmi, nepřátelskými gengy, zvířaty a hlavně o vlastní přežití. Skvělá grafika, spousta inovací, no však to znáte. Prostě to bude super. A zase si to nezahraju. Přichází vánoční prázdniny a... No to teda ne. No to teda jojo. Jak to? To, že ty je nemáš, to je druhá věc. Samozřejmě my pracující už prostě musíme dělat. Ale pro vás to znamená jedinečnou věc. My vám tady dáme úžasné tipy na Vánoce. No ale nejdřív ještě chvilku počkáme. Budeme ty diváky muset víc nažhavit. Máš nějaký sám osobní tip, kterým třeba zabíjíš teďko před Vánoci čas? To ne, já přímo ne, ale pokud bych mohl doporučit hru na Vánoce, pak je úžasná hra, která se touto tématikou zabývá. Že to bude nějaká facebookovka? Ne. Ne, představ si ne. Je to hra, kterou by nejméně nikdo čekal, je to Mass Effect. Určitě doporučuju Mass Effect. Celou trilogii koupit, tu trilogii pack a prostě. Musíš udělat si nějaký pěkný večer trilogii a třeba si jet za jeden večer celou sérii Mass Effect. To asi za jeden večer nedáš, ale za takový 4-5 večerů už možná. Já si myslím, že by bylo dobré se zaměřit na takové ty dobré hry, které jsme v tomhle roku měli, ale vzít je hezky od základu. Třeba si sednout a dohrát za jeden večer celou sérii Assassin's Creed. To bys doporučil ty. Já si myslím, že to by bylo nejlepší, hezky jedničku, dvojku, Brotherhood, Revelation, trojku, ještě do toho to švihnout třeba s Liberationem. Pokud tedy dáte na naše doporučení, nejlépe na doporučení nás obou, tak vás tady uvidíme pravděpodobně až kolem Silvestra. Pokud máte ale nějaké své vlastní doporučení, napište nám to do komentářů pod archiv. Pokud vás také zajímá i nějaké doporučení od jiných členů naší redakce, samozřejmě pro vás máme hezky připravený soupis zajímavých her na Vánoce. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Ok, dobře, tak to asi ne. Každopádně Vánoce jsou i za dveřmi, což je ještě horší, když vím, že nemám nakoupený ani jeden dárek, kdyby jen to ještě ani nemám vymyšlený. A protože vím, jaký stres je schánět dárky na poslední chvíli, tak to usnadním alespoň vám. Pokud máte kamaráda, přítele, přítelkyni... Nebo i třeba psa, který moc rád tráví svůj čas zalezlý ve tmavé monitorem osvětlené místnosti, tak mám pro vás rovnou několik skvělých vánočních tipů. Endless Space. Skvělá indie strategie z vesmírného prostředí, díky které se můj školní prospěch neustále zhoršuje. Pokud si rádi hrajete na velkého šéfa a líbí se vám hry typu civilizace, tak je tenhle kousek přesně pro vás. Věřte mi, neodtrhnete se od toho. Kdo potřebuje spánek, když má vlastní impérium, hm? Nezapomínejte, že i váš tvrdě pracující procesor si zaslouží odpočinek. Zabavit se přeci můžete i bezplatnými flashovkami, kterých je na internetu opravdu mnoho. Hra Jingle Balls, česky překládaná jako Vánoční náměstí, vám dá náruč sněhových koulí a úžasnou příležitost sejmout dárkami obtěžkané sousedy, kteří jen zběsile odbíhají od krámu ke krámu. Úžasné uvolnění stresu. K vánoční škodolivosti vyvízí třeba i zákony schválnosti 2. Tam postupně líčíte pasti a snažíte se co nejvíc vytrolit Santu. Kdo by nechtěl zaměnit koledy za metal a čekat, až si Santa s chutí zapne stereo a k smrti se vyděsí, nebo vyměnit cukroví za kameny a tak? Za ty roky ponožkových dárků si to snad zaslouží, no ne? Vánoční svátky mají být obdobím klidu a míru, což pro nás hráče je značné utrpení, ale i tak jde najít zábavné a kvalitní hry, ve kterých se umírá byť bez jediné kapky krve. Nejen vyznavačům karetních her proto doporučuji se podívat na nový přírůstek do rodiny Might and Magic s podtitulem Duel of Champions. Jednoduchá karetní hra, vhodná jak pro nováčky, tak i pro znalce tohoto žánru, vás zabaví na dlouhé hodiny a i dny, kdy proti sobě vyzýváte lidské protivníky a zápasíte pomocí karet. Hra je navíc zadarmo, dokupovat
kupovat za reálné peníze můžete balíčky karet, ale pozor, není to povinnost, protože i za prohru dostanete slušný počet zlaťáků a tak i přes počáteční prohry se dostanete k vytouženým novým kartám. Hra je pořád ve fázi testování, stáhnout ji můžete z oficiální stránek. Pokud také máte kamaráda, který by se strašně rád naučil hrát na kytaru, ale nerozezná struny od pražců a Paganini je pro něj druh koření, jednoduše sebe ani jeho netrapte a kupte mu Rocksmith, nejlépe s kytarou. Tam, kde si už každý učitel láme o hlavu pravítka a hryže tušky, Rocksmith jednoduše vydrží a naučí i to největší dřevo hrát. Aspoň něco. Pokud nebude fungovat tohle, dejte mu na příští Vánoce Triangle. Môj prvý vianočný tip je smerovaný pre majiteľov Nintendo 3DS, ktorí majú možnosť si zahrať hru Paper Mario Sticker Star. Je to prepracovaná puzzle hra s Máriom, ktorá je založená na zbieraní nálepiek a súbojom proti nepriateľom z tohto univerza. Pri tejto hre strávite neskutočne veľa hodín. Ode mne nemůžete čekat žádnou novou pecku k doporučení. Vánoce jsou svátky s dlouholetou tradicí a myslím, že by nebylo špatné podobné hodnoty vyznávat i na našich počítačích. Zahrajte si tedy nějakou pořádnou pecku z mládí a zavzpomínejte na staré časy. Já si pro tyto svátky asi projdu celého Commander Keena, hezky od prvního dílu do toho sedmého, a to bez cheatů. Pokiaľ nie ste úplný hardcore hráči, tak aj pre vás mám skvelý indie tip. Ide o titul Botanicula od českých vývojárov z Amanita Design, ktorí vytvorili logickú relaxačnú hru z prostredia stromu. Pomocou 5 postavičiek riešite rôzne nástrahy a hádanky, pri ktorých sa neraz zabavíte. Skvelý soundtrack, ktorý hru sprevádza, je doslova nezabudnutelný. U mne zaisté tušíte, co vám doporučím. Hra Journey je umělecké pohlazení po duši a uklidní vám nervy. Zjistěte i vy, proč tato hra sbírá ocenění snadněji než já Kila na Vánoce. Pokud máte PlayStation 3, tak Journey je jasná volba. A přichází můj poslední tip, Halo Combat Evolved. Pro mě spíše nostalgická záležitost, která ale, pokud se vám ji podaří sehnat, vám zaručí hodiny zábavy. Té je samozřejmě nejvíc v multiplayeru a ne, nezbláznil jsem se. Jednoduché principy hry jsou tak akorát pro všechny. Optimalizace je skvělá, překvapivě. A když se sejde dobrá parta, tak si užijete opravdu kopec zábavy a epických hlášek. Halo jsem si prostě nemohl odpustit. A tak tedy, veselé Vánoce všem. Dnes ještě uvidíte preview na slibné pokračování Heavy Rain, projdeme podrobněji Far Cry 3 multiplayer a budeme bojovat o přežití v zombiju už za chvíli. Už na letošní E3 nám Sony ukázalo svůj nový mistrovský kousek, který by se k nám dalším rokem měl dostat. Jedná se o Beyond Two Souls, filmově laděnou hru od tvůrců Heavy Rain. Jak už jsem říkal, hra by měla být lazena filmově, a protože je od již zmíněného francouzského studia Quantic Dream, tak bychom se při ní opravdu nudit neměli. Věřte mi, ti chlapíci ví, co dělají. Two Souls bude klást důraz hlavně na atmosféru a téma si k tomu vývojáři vybrali opravdu dobré. Celý děj se bude točit kolem otázky, co se vlastně děje po smrti. Filozofických myšlenek, okousaných nechtů a vytrhaných vlasů v záchvatu přemýšlení si užijete určitě dost a od hry vás asi jen tak nic neodtrhne. Quantic Dream si dokázali udělat opravdu slušnou pověst, co se týče zpracování příběhu a hlavně působení na diváka. Od Beyond Two Souls tedy můžeme čekat opravdu intenzivní zážitek, který si s naší myslí bude zahrávat jako myš s kočkou. Vidíte? Už to začíná. Po hratelnostní stránce bychom rozhodně neměli být ochuzeni. V traileru a prvních gameplay záběrech jsme mohli vidět spoustu akčních prvků, jako honičky, přestřelky a používání nadpřirozených schopností. To vše zabaleno až netradičně do filmového kabátku, kdy vše působí opravdu strhujícně. Vážně tohle slovo existuje? Celý příběh bychom měli prožít v kůži Jodie Holmes, protagonistce stvárněné herečkou Ellen Page, se kterou projdeme hned 15 let jejího života. Tomu nesmí chybět klasika ve formě záhadných otázek, jako kdo jsem? Kdo jste?
Kde jsem se to vzala? Kam jsem si jen dala ty klíče? A samozřejmě, kolik je hodin? Epická atmosféra ze hry jen čiší. Marketing se Sony určitě vyplácí, protože i já sám už si asi rok stěžuju, že si koupím PlayStation. Naštěstí pro mě už to teď nemá cenu, ale pro ty z vás, kdo konzoli mají, je Beyond Two Souls určitě dobrá zpráva a rozhodně povinnost. Připravte si peněženky, hoši. Hra by k nám měla dojít ve druhém kvartálu roku 2013. Koncem listopadu vyšla nová herní konzole, Wii U. A právě teď, když se blížíme k těm Vánocům, se hodně často může stát, že třeba vy pod stromečkem tuto konzoli najdete. My vám to samozřejmě hodně přejeme. Zcela nová konzole nabízí novou HD grafiku, nové hry, oblíbené značky. A taky zase úplně nový styl ovládání, bych tak řekl, protože oproti jiným konzolím a i oproti původnímu Víčku se to přece jenom trošku hodně liší. No, trošku hodně. Stále používáte Wiimote, stále máte k dispozici klasické vybavení k Víčku. Ale je tam jedna věc navíc. Dostanete k tomu takový speciální tablet, který má, no, může se tomu vůbec říkat tablet? A můžeš to tak nazvat, ale spíš je to ovladač s displejem prostě, který je zároveň i dotykový. Ten samozřejmě nenahrazuje Wiimote ani něco podobného, ale dává takové ty další možnosti, abyste mohli hrát trošku jinak. Budete mít třeba 4 normální hráče a jeden člověk, který bude mít tento speciální ovladač, bude hrát, řekněme, jiným způsobem. Mně se tam strašně líbila ta možnost, jak ten hráč, který má v ruce tablet, prostě tam jakoby může ovlivňovat tu herní scénu, aniž by v podstatě hrál. To, že tam jako přidává tam nějaký plošinky, zacvakává tam potvůrky, to se mi hrozně líbilo a vůbec bych nečekal, že něco podobného do Mária můžou implementovat. A co hry třetích stran? Za mě třeba se mi strašně líbí nový pokračování Raymana, Rayman Legends. Zaujalo tě něco takového? Ať už třeba Assassin's Creed, který využívá tu mapu, nebo... Zrovna toho Assassina se trošku bojím, nedokážu si to úplně představit, i když, jak jsem viděl nějaké ty záběry přímo ze hraní, tak se mi to líbilo, byla tam grafika o dost lepší než na ostatních konzolích, takže smysl by to asi mělo, ale já mám prostě tyhle ty věci rád na normálním počítači. Dobře, tady už ale slibované Zombie U. Na začátek mi dovolte říci pár slov k blíže uvedené recenzi. Pro pořízení záběru z Wii U máme v podmínkách jasně uvedeno, že ke všem záběrům musíme dát i náš Wii U ovladač, aby byla hezky vidět mapka či další informace na obrazovce. OK, budíš Wii U ovladač. Abychom ale recenzi více nahustili, když nedokážeme zlepšit záběry, hodíme akční hudbu. 3, 2, 1... Takže akce střídá akci? Ani náhodou. Zombie U je vaší jedinou povinností zůstat naživu co nejdéle. Někdy to lze, jednoduše někdy hůře, to vždy podle toho, jak se v mapě chováte a jak strategicky přemýšlíte. Umřít můžete kolikrát chcete, ale opakovat jednu a tu samou misi stále dokola? Kdo by to chtěl? Postup po úrovni je velmi na pomezí stealth, kdy se snažíte dávat pozor na každou pohyblivou věc, i normálního ptáka, protože stačí jeden kousanec, pár seknutí za tuchlou zombí pazourou a jste mrtví. Vaším nepřítelem ale nejsou jen zombíci, ale i náboje či celkově zbraně, jejich totiž velmi omezený počet. Stejně pomalu je lékárniček, dvakrát si rozmyslíte, zda půjdete do toho temného rohu, kde je lacině pohozený kufřík z léky. Je to past. Vaším společníkem je nikdy neviděný průvodce, který pomocí vysílačky dává rozkazy a zachraňuje vám tím život. Mnohdy mi to připomnělo scény z filmu Saw. Celkem si v tom vašem utrpení ten týpek libuje. Co dělá tuto hru jedinečnou je konzole Wii U, ta přináší hlavně velmi zajímavý druh ovládání. U zombie akce není zvykem, že se v klidu uprostřed místnosti zastavíte a prostě se podíváte do batohu. V tu chvíli musíte oči sklopit na displej Wii U ovladače a nic kolem nevidíte. Obzvlášť chutné je to, když jste zombíky obklopeni. Ve hře nebudete postupovat jen temnými kouty londýnského metra, ale rovněž vyjdete na ulice. Ty jsou stvárněné velmi reálně a poznáte tam kdysi slavné ulice Londýna. Nebudu dlouze mluvit o záporech hry. Pokud bych počítal nesourodost, možná až kýčovitost využitelnosti Wii U ovladače. A pokud odečtu herní dobu, která se pohybuje na hranici 4 hodin, stejně je zde multiplayer. A lepší zombie hra na platformě od Nintendo prostě nikdy nevyšla. Pokud milujete survival tituly a chcete Wii U, tohle je jedna z her, kvůli které Wii U pořídit. Do toho!
Před minulém díle jste mohli vidět recenzi na hru Far Cry 3, kterou jsem prohlásil za nejlepší současnou střílečku s otevřeným světem a udělil jí absolutní hodnocení 100%, s tím, že hlavním tahunem hry je příběhová kampaň a že na hru pro více hráčů se podíváme později. No a proto jsem tady. Po internetu nabízí 4 základní módy. Klasický týmový deathmatch, ve kterém stanou proti sobě dvě strany v honbě za body ze zabíjení. Dále pak nadvláda, ve které obsazujete na mapě kontrolní stanoviště, která musíte v průběhu hry bránit. Třetím módem jsou vysílače, které, když obsadíte, vám přičítají skóre. A posledním módem je ohnivá bouře, v té zapalujete skladiště nepřátel, kdy oheň uzavírá přístupové cesty na mapě. V praxi má hratelnost celku svižné tempo. Za zabíjení, obsazování nebo asistence dostáváte zkušenostní body, za ty postupujete po úrovních a na každé úrovni se vám odemkne nová zbraň nebo vylepšení, jako nová vesta, více zdraví, možnost nošení více granátů nebo nové bojové pokřiky. Bojový pokřik je zajímavý zpestřením týmové hry, jeho použitím totiž svým spoluhráčům zvýšíte zdraví, vyléčíte je, zrychlíte je nebo jim zlepšíte přesnost míření. A aby si hra zachovala svou šílenost, tak na konci zápasu se podle nejlepšího z týmu vybere osud pro poražený tým. V podstatě jde o animaci, ve které si mohou týmy navzájem podat ruce, nebo naopak si bude vítězný tým na poraženém zkoušet svoje nové raketomety. Pokud dáváte přednost čistě kooperační zábavě, je pro vás přichystaná sada map, ve které vy a až 3 vaši přátelé se budou snažit chytit kapitána jejich lodi. Ten nás totiž prodal do otroctví a zkazil šanci na nový život. A to si přece nemůžeme nechat líbit. Kooperace nás nečeká jen společné vraždění nepřátel. Na spolupráci je totiž kladen hodně velký důraz. Například bráníte palivovou nádrž, kterou jeden z vás neustále opravuje a ostatní ho musí krýt, zatímco na ně přicházejí ve vlnách nepřátelé, stále těžší a těžší samozřejmě. A sem tam vás hra poštve i proti sobě, kdy například soupeříte na 4 kolkách o to, kdo pozbírá více výbušnin. V podstatě tak vedle skvělé příběhové kampaně máme 2 bonusy ve formě čistě kooperační hry a klasického multiplayeru. Pokud jste recenzi na hru neviděli, zajděte k nám na stránky na www.zing.cz/indian do sekce Indian Extra, kde ji naleznete v HD kvalitě. Vzpomienky na herné legendy vo forme klonov poteší nejednu nostalgickú dušu. Jednou z nich má byť titul PlayStation All-Stars Battle Royale, ktorý sa snaží navodiť atmosféru skupinových bojov. Táto hra silno pripomína starého dobrého Super Smash Brosa, ktorý bavil snáď každého. Sony ťaží zo svojej základne Maximum a povoláva proti sebe bojovníkov, ktorých sme mali možnosť vidieť na tejto platforme niekoľkokrát. Na výber máte jednu z 20 postav, ako napríklad Ratcheta, Kratosa, Danteho, Segboja a dokonca aj Big Daddyho z Bioshocku. Každá z týchto postav má svoj príbeh, ktorý je vyrozprávaný netradičným spôsobom. Čakal som, že uvidím prepracovanú animáciu s daným hrdinom a namiesto toho vývojári zvolili pár obrázkov, ktoré sa prelínajú medzi sebou s dubbingom. Od prvého momentu je zjavné, že nejde o príbehovú hru, čo je škoda, ale na druhú stranu je tu priestor pre nekonečné súboje medzi sebou. Teda tak nekonečné. Totižto prejdenie hlavného príbehu za jednu postavu vám zaberie necelú hodinu hrania, čo môže znieť super, ale nie je. Povedzme si na rovinu, kto by chcel prechádzať to isté 20 krát. Ovládanie funguje perfektne a jednoducho sa naučíte všetky manévre s vybranou postavou. Je dôležité, akú postavu si vyberiete, každá má totižto špecifické vlastnosti. Napríklad taký Big Daddy je obrovský a malátny, ale dokáže pri svojom špeciálnom útoku povolať Little Sister, ktorá urobí nepriateľom poriadny bordel. Okrem normálnych a špeciálnych pohybov mapa generuje aj power-upy, ktoré vám zvýhodnia hru. Nájdete tu raketomet, snajperku, zmrazovač a mnoho iných výhodných vecičiek. Celkový neporiadok na obrazovke, ktorý sa postupne objavuje v ďalších úrovniach, vás jednoducho hra prestane baviť. Pokiaľ máte proti sebe jedného až dvoch nepriateľov, je súboj celkom prehľadný a sem tam sa stratíte, no pri plnom nasadení
štyroch hráčov neviete, čo máte robiť a stláčate náhodné tlačidla. Tento problém má na starosti dynamické pozadie, ktoré pôsobí efektne a krásne, ale neskutočne vám začne vadiť. Graficky hra ponúkla kvalitné spracovanie bez akýchkoľvek chybičiek na kráse, až na to pohyblivé pozadie. PlayStation All-Stars Battle Royale nie je len hrou s dlhým krkolomným názvom, ale je to titul, ktorý sa nás snaží presvedčiť, že takýto typ hier nepatrí do starého železa. Hru by som odporúčil najmä na offline multiplayer s kamarátmi, ktorí sa chcú jednoducho zabaviť. A pokiaľ nemáte kamarátov, tak aj hra po internete vydrží na pár hodín. Za mňa táto hra dostáva hodnotenie 70%. Jak jistě víte, poslední čtvrt rok jsme společně soutěžili o tento zbrusunový notebook MSI GT60. No a jestli se nezajímáte přímo o výkon, tak tady máme i naprosto úžasný baťoch. Baťoch a notebook jste mohli získat právě úplně jednoduše. Stačilo se zúčastnit jakékoliv naší soutěže v průběhu čtvrt roku, no a my jsme všechny správné odpovědi od všech soutěžících vzali, nahodili do systému a právě teď vylosujeme výherce. V minulém díle jsme soutěžili o speciální tajemný vánoční balíček a ten neotajníme ani nyní. Výherci se ale mohou těšit velmi zajímavého balíčku jakožto vánoční dárek od nás. A konečně, losování bylo zuřivé přes 60 000 účastníků a výherce notebooku MSI GT60 se právě teď může vidět na obrazovce. Gratulujeme! Výherce si právě teď může utřít pod čela, protože ho zkontaktujeme a v lednových dílech si ten notebook převezme. A teď už opravdu nastává konec a vánoční klid, takže Fiolo, veselé Vánoce. Gelu, veselé Vánoce.